Ahoj, děti! Jsme na straně 63, nadepsané F8, a pokračujeme druhým cvičením. Prosím, přečtěte si zadání. Je zde napsáno: pozoruj, kolik je hodin. Tak jdeme společně pozorovat. Na prvním ciferníku vidím, že velká ručička směřuje ke trojce. Malá ručička kousíček za dvanáctku. Takže velká ručička, když se pohnula od dvanáctky ke trojce, tak vlastně uběhla jedna čtvrtina z hodiny, a stejně tak malá ručička. Se pohnula o jednu čtvrtinu části tohohle, toho úseku mezi čísly. Takže je čtvrt, a teďka běží k jedničce, ta malá ručička je čtvrt na jednu. No, za hodinu. Velká ručička je stále na stejném místě, ale ona mezi tím takhle oběhla to celé dokola, celý ciferník, ale malá ručička je zase kousíček za jedničkou směrem ke dvojce. Je čtvrt na dvě. Pozor, velká na trojce, malá směřuje ke trojce, je čtvrt na tři. No a čtvrt na čtyři, čtvrt na pět, je čtvrt na šest, Čtvrt na sedm, velká ke trojce, malá směřuje k sedmičce. Tak rozumíte, jak poznáte čtvrt? Ano, pozorujete i další ciferníky. A jestli jste to pochopili, tak se podíváme tady na to interaktivní cvičení. Je tady napsáno, kolik má být hodin, a vy mě řeknete, jestli ciferník u A, u B, u C nebo u D je ten správný, který ukazuje je čtvrt na 8. Tak si to prosím pořádně prohlédněte. Je čtvrt na 8. Na kterém ciferníku je čtvrt na 8? Už ukazujete? Říkáte? Dobře. Takže, aby bylo na ciferníku čtvrt, musí velká ručička ukazovat na trojku. Takže tady ukazuje na šestku, tady na dvanáctku, takže B a D, kdo ukazujete, špatně. Teď si vybíráme mezi A a C. Velká ručička na trojku, ale malá ručička musí směřovat od sedmičky na osmičku. Takže to je pouze tadyhle. Kousek za sedmičkou směřuje malá ručička k osmičce je čtvrt na osm. C -čko vybírám. Tak a jdeme dál. Ukazuje nám to jedno jen bod, takže jsme to měli dobře. Jedeme dál. Je čtvrt na deset. Takže zase vyberte ciferník. Chvíli počkám. Čtvrt na deset. Velká ručička. Ke trojce. Malá směřuje k desíce. Ukazujete Bčko? A protože nám to připsalo další bod, tak jsme to měli dobře. Je čtvrt na tři. Čtvrt na tři. Velká ručička ke trojce a malá také směřuje ke trojce, ale je kousek za dvojkou. Kdo ukazuje C? Tak to máme dobře. Přečtěte si a vyhledejte. Chvíli počkám. Je čtvrt na šest. Vybíráte Ačko. Je to dobře? Ano. Bot další. Zase přečtěte. A vyberte. A řekněte, pod kterým písmenem se skrývá správný ciferník. Je čtvrt na dvanáct čtvrt, běží k 12 se malá D, podíváme se, opět dobře, a ještě jeden, takže samostatně přečíst, vyhledat, čtvrt na pět. Cčko, ne, ne, to je za pětkou, to by bylo na šest. Čtvrt na pět. Bčko. Hotovo. Jsme skvělí, máme to všechno správně, takže zavíráme. No a vy si ještě jednou prohlédněte ty hodiny, a já si myslím, že budete umět určovat hodiny i na čtvrtky.